Gustav nebude zabíjet. A už vůbec ne kvůli Kamilovi. Deti sú v záhrade. Adamko leží v tráve, nehýbe sa. Starenka otevre záhradu, keď Blanka dá kľúče. Blanka dá kľúče, keď Dorota dá bytík. Dorota dá bytík, keď Kamil navarí obed. Kamil navarí obed, až Gustav zabije. Gustav zabije, keď Janka dá nože. Tatine! Ja chtěla holčičku! Dorota, nie! Kdybych byl holka, tak by se tohle to nestalo.